Dobrý den, vítejte na hale automobilky Hyundai. Jsme OEM tým společnosti Mobis. Ptáte se, co znamená zkratka OEM? OEM znamená Original Equipment Manufacturer. To znamená, že jsme pro Hyundai dodavatelem a naše výrobky se prodávají pod značkou Hyundai. Naše práce je klíčová pro kvalitu a spolehlivost vozidel. A co vás čeká, pokud se k nám připojíte? Budete pracovat přímo s našimi produkty u zákazníka. Klidná, ale proaktivní povaha je zde klíčová. Řešení různých problémů je součástí každodenní rutiny. Pokud narazíte na závadu, budete pátrat po jejím původu. Elektrické obvody, montážní chyby nebo mechanické problémy. Všechny jsou naší výzvou. Naše průmyslová zóna je vzdálená jen 20 minut od Ostravy, Havířova i Frýdku-Místku. Dopravu zajišťuje zdarma svozové autobusy. Ať už máte zájem o práci v týmu nebo hledáte praxi, navštivte naše webové stránky, najdete tam aktuální volné pracovní pozice. Těšíme se na vás, tým OEM v automobilce Hyundai.